V tomto videu se dozvíte, jak se status vztahuje na vaše děti. Pokud jste získali svůj status a máte děti, tak je důležité, aby i vaše děti měly status. Děti potřebují status k tomu, aby s vámi mohly ve Velké Británii normálně žít a aby měly přístup k bezplatné zdravotní péči a dalším různým výhodám. Dítě se může připojit na status jednoho z rodičů nebo prarodičů. O status pro děti je třeba si podat co nejdříve. Po narození dítěte. Pokud se vaše dítě narodí ve Spojeném království, tak od narození máte 3 měsíce na to, abyste si požádali o status. Pokud adoptujete, tak 3 měsíce od adopce. Děti získají stejný status jako rodič, takže pokud rodič přejde z pre-settled status na settled status, tak i jeho děti musí přejít z pre-settled status na settled status. Děti narozené ve Spojeném království potřebují status. Pokud rodiče měli status pouze na 5 let nebo pre-settled status v době narození dítěte, v tomto případě vaše dítě nemá britskou národnost. Pokud má dítě slovenský nebo český pas, podejte si žádost na EUSS online, takže o status pro dítě si můžete žádat i s neplatným pasem, abyste věděli. Pokud vaše dítě pas nemá, nečekejte na to, až si vyřídíte slovenský nebo český pas, což všichni víme, trvá několik měsíců. O status si lze podat i s takzvaným papírovým formulářem. Takže jakmile obdržíte britský rodný list dítěte, zavolejte na home office na číslo 0300 123 7379 a řekněte, že chcete papírový formulář nebo paper form application. A to z důvodu, že nemáte ještě vyřízený pas. Home office si od vás potom vezme pár údajů a formulář vám pošle buď to na vaši adresu nebo na e-mail. Formulář vyplňte co nejdříve a odešlete na home office adresu. Instrukce jsou na formuláře napsané. S formulářem pošlete fotku dítěte, takže normálně pasová velikost, a originální rodný list, po případě důkaz o bydliště dítěte, to znamená dopis NHS anebo nějaký dopis ze školy. Pokud se vaše dítě narodilo ve Spojeném království a jeden z rodičů měl settled status v době, kdy se dítě narodilo, tak už si nemusíte žádat o status, ale už rovnou o britský pas a to co nejdříve. O britský pas si můžete požádat online anebo vyzvednout formulář na poště. Britský pas vám poslouží jako důkaz k tomu, že tu vaše dítě má právo žít a že má přístup k různým službám, jako jsou například lékařská ošetření anebo k sociálním dávkám. O slovenský pas si můžete požádat později. Je důležité, abyste zkontrolovali, kdo přesně byl nebo kdy přesně byl váš settled status udělen. Mělo by to být ve vašem e-mailu. Pokud e-mail nenajdete, můžete zavolat na home office na číslo 0300 123 7379, kdy vám řeknou datum přidělení statusu. Pokud si nejste stoprocentně jistý, zda vaše dítě status potřebuje, je lepší si žádost na status podat. V případě, že dítě status nepotřebuje, protože má britskou národnost, dostanete od Home Office dopis, který potvrzuje, že vaše dítě na status nemá nárok, protože je občanem Velké Británie. Ten dopis si pak schovejte, protože bude sloužit jako důkaz na prokázání práv vašeho dítěte v této zemi, nebo v Anglii. Jak je to vlastně s dětmi narozené v Česku nebo na Slovensku? Takže pokud se dítě narodí v zahraničí, rodičům, co mají status, požádejte si o pas pro dítě co nejdříve. Ještě v zahraničí si podejte pro vaše dítě žádost o status online. A než vycestujete zpět do Anglie, tak vám určitě poradím, abyste počkali, až bude dítěti status udělen. Jinak ještě teda pozor na to, abyste nebyli v zahraničí moc dlouho. Více na tohle téma se můžete podívat na naše video o cestování. Pokud nejste schopni čekat, požádejte si o family permit ze Slovenska nebo z Čech, což vám potom umožní přijet do Spojeného království. Po příjezdu si potom požádejte normálně o EUSS status vašeho dítěte. Takže, co budete potřebovat podání žádosti o status pro dítě? Takže pas vašeho dítěte,
pokud žádáte online, britský rodný list, pokud dáváte papírovou žádost, a číslo žádostí statusu rodičů. Pokud máte, tak dopis potvrzující, že dítě žije ve Spojeném království, například dopis z NHS anebo ze školy nějaký dopis. Takže to je ode mě všecko. Děkuji za shlédnutí videa. Podívejte se potom i na naše odkazy a další videa. Děkuji.